Není to nebezpečné. Musíš tím umět zacházet. Proč se neholíš elektrickým strojkem? Američani mají rádi věci na elektřinu. Já je rád nemám. Já vím. S břitvou si víc mačo. Já. Jsi hotovej tygr. Připadáš si jako Hemingway? Hemingway měl plno vous. A já to zkusím. Vyloučeno. Svou kůži jen tak nedám. Oh, prosím. Ne. Prosím, prosím, jenom na kousku. Co by se nedá nic odepřít. Dobře. Takhle. Ano, nesmí to být moc šikmo. Aha.